jsem Bodyflexu a jdu si dát trénink. Za chvilku budu mít trénink s Martinem Viktorinem. Pojedeme asi lapy, bude to teda čistě jenom boxerský trénink, žádná silovka. A před tréninkem si dám kick-ass, jako vždycky. Dneska jsem ještě nejedl a už je teďka 11 hodin dopoledne. Držím přerušovaný půst a když si dám pre-workout na lačno, tak mi začíná působit už za 2 minuty, takže to je opravdu rychlovka. Dneska se fakt těším. Tam je Tina, naše trojbojařka, úspěšná. A to taky jde rozsekat za chvíli. Tady těch vedrech se trénuje mě osobně perfektně. Vůbec mi to nevadí, když se potím, mám pak větší pocit, že makám. Jinak tady ve fitku Bodyflexu nemáme klimu. Píšete nám dotazy, jestli neuvažujeme o klimě. Neuvažujeme, protože jsme samozřejmě si dělali průzkumy, ale víc vás klimu nechce, než chce, protože opravdu představte si, že jdete cvičit do klimatizovaného fitka, jako někteří z vás asi chodí. Možná vám to vyhovuje, ale víc lidem to nevyhovuje, protože když je venku přes 30 stupňů a jdete do klimatizovaného fitka, kde je většinou pod 25, tak to opravdu není dobrý, tady ta změna. Jsou z toho pak lidi nechcípaný a jsou pak naštvaný. Takže ono jako nezavděčíme se každému, ale my jsme udělali to, co chce většina. Jinak po tréninku vám ještě chci ukázat nový stroj, který máme tady v Hradci v Bodyflexu. Je dobrý, opravdu dobrý, tak si na něm určitě zkuste hnedka zacvičit. Po tréninku ještě přijde Matěj Ryšavý a řekneme vám něco o našich nových proteinových tyčinkách, který máme už 2 měsíce v prodeji a musím říct, že jsme moc spokojení, protože se prodávají fakt skvěle, ale co je pro nás ještě důležitější je, že máme od vás dobrý ohlasy, že vám chutnají, jste spokojení i s kvalitou, takže o tom vám povíme za chvíli. Nevím, jestli je lepší, respektive horší tohle, nebo ten crossfit, co jsme jeli spolu, Mati. Jak kdy, no. Hele, já si myslím, že v tělech vedrech je... No. Jedu furt na 95%, tak no, když přidám víc, se úplně okamžitě uvařím, takže se snažím ty tréninky v té intenzitě, aby to bylo opravdu na kraji, na hraně. Hele, teď jste měli 3 minuty kolo v kuse, proč to tak je, z jakého důvodu? Protože 3 minuty jsou zápasy v boxu, takže jedeme na 3 minuty a myslím si, že, jako, že je to dobrý. Normálně v tréninku, když jedu něco jiného než lapy, tak jedu třeba i 4-5 minut taky, ale samozřejmě ta intenzita se musí k tomu uměrně snížit, jo. No to je jasný. Nebo děláme interval, že jedeme 10 vteřin úplně, ale úplně naplno a pak třeba půl minuta pauzy, to je taky hrozný, to můžete někdy zkusit a vidíte, o čem mluvím. To je trošku rozdíl než kulturistika, co? Takhle jsem se necítil ani posledním tržením na závodě, když jsme pozovali odvodnění, zakřičovaný celý. No a podobný. Takový skoro před tom lední chvílem, ano. Ale v pohodě. Dá se to. Hele, máš vychytaný, kolik třeba vypotíš takhle vody během toho tréninku? Podle toho, když
jako vypiju při tréninku třeba většinou 3/4 litru, ale hodně jsem ještě podpitej, takže potom ještě musím přidat. Po tréninku vypiju další 3/4 litru, no 2 litry. To je absolutně reálný, protože jenom když si sundám hadry po cvičení, tak to jako váží třeba 1,5 kg, to obličení. To jako opravdu. A doplňuješ nějaký třeba aminokyseliny nebo elektrolyty nebo něco? Rozhodně, určitě dávám, při tréninku dávám BCAčka s glutaminem. Těsně při tréninkem a ještě pak trochu během tréninku. A minerály, jasně, hořčík, sůl dávám, vápník, všechno tohle dávám před tréninkem i po tréninku a fakt to funguje. Některý kola jedeme v opačném gardu, to znamená, že stojíte vlastně místo levou nohou dopředu, stojíte pravou nohou dopředu. Takže v podstatě to je, jak kdybyste psali levou rukou. To je hrozný. Si připadám jak tatar, ale... Cítíš se neohrabaněji, že jo? No, hrozně. A hlavně se i rychlejš unavím, protože jsem víc křečí, musím se víc soustředit, co budu dělat. Přece jenom v tom svém gardu už to dělám tak jako autonomně, tady ty věci. Ale, tohleto, ale je to dobrý trénovat, protože jako se s tím trénujete nejenom jako tělo, ale i mysl a hlavně se takhle kompenzuje dobře disbalance. Už nějaký máte a většina sportů nějaký disbalance rozhodně mají. Kromě teda jako levopravý, kromě teda si myslím, že plavání a nedokážu teďka vzpomenout na nějaký další sport, který by byl takhle levopravolevě vyvážený. Hele, už nebudeme ani mluvit. Hele a na zápas to vidíš kdy? Tak já zápasím každý den sám se sebou, takže mi to stačí, když jak se sám se sebou mám práci. Na konci se snažíme pak ještě dát jedno, dvě kolečka opravdu lehce. Když to je možná největší výzva po tom tréninku, je to lehce, no, to poslední kola. Už jsem jako zakřičovaný hodně a už nevím, co dělám. Už jsem letou v ruce nohy, ale to je přesně ten stav, do kterého se chci při tréninku dostat. To je ten stav, který další trénink udělá ve stejném tempu lehčí, jo. Vlastně v podstatě. Jo. Mně se zdá, že jsem furt na hovno s fyzičkou, ale ta laťka je vejš, bez pochyby. Protože po tréninku mám pak strašně těžké ruce. A po tréninku, kdy předchozí den jedu silový vršek, tak pak celý boxerský trénink mám těžké ramena a ruce, takže se snažím pak to na tom tréninku rozhýbat. A kdybys to takhle neudělal, to vyboxování, to vystínování, tak to je ještě horší, viď? Ale jo, protože tady to vystínování lehoučky nebo jakýkoliv lehoučky vycvičení, tak je to jednak dobrý pro odplavení kyseliny mléčný, to je jasný. Ty svaly se uvolní, hlavně i ten nervový systém se trošku uklidní a potom pro to tělo to není takový šok, když najednou stopnete trénink a jdete si dát sprchu, takže ještě po takovémhle tréninku většinou, když se na to nevysvědu, si dám stretching. To je pak dobrý, ta regenerace je potom třeba o den rychlejší a to je přesně to, co potřebuji. Totální konec tréninku. Hotovo. Po tréninku si dám ještě potřebné věci na regeneraci. Dám si kreatin, který jsem poslední dobou začal brát a dám si protein, určitě. Dneska jedu den úplně bez sacharidů, takže dneska si nedám sacharid dokonce ani potravní. Hele a kreatin, proč se využívá v kulturistice, to je jasný. A proč ty ho využíváš jako v tomhletom boxu? V boxu a obecně v bojových sportech ten kreatin je perfektní věc, protože v těch bojových sportech je v podstatě hodně kladený důraz na dynamiku, na výbušnou sílu. A to je přesně to, co vám kreatin v podstatě dodá. Dodávám chemický palivo do svalů ATP, adenosin trifosfát, že jo, Mati. A to je prostě chemická sloučenina, respektive jakože přírodní sloučenina, která vlastně hodně rychle regeneruje ve svalu. A tam je to otázka nižších desítek vteřin,
kdy ten kreatin opravdu působí a to je přesně ten box, no. A všechny dynamické sporty, jako je hokej, fotbal, tam jsou krátké sprinty, opravdu atletika, perfektní, že jo. Takže kreatin nejenom na budování svalů, ale primárně na budování krátkodobý dynamický impulzivní síly. A díky tomu samozřejmě v kulturistice potom můžete nabírat i větší svalové hmoty, protože když máte větší svalovou sílu, tak většinou nabíráte i víc svalové hmoty, pokud víte, jak máte uspůsobit jídelníček a jestliže cvičíte správně, že jo. Takže, jak se říká, knowledge is power. Pěti. Takhle by mohli kulturisti odvodňovat na soutěž. Tréninkem boxu. Jo, jako... To nevím, kdo by tohle dal superce jako před závorema. Rád, že chodíš superce, víš? To je ono. Jasný, pozdíš si maximálně do horký vany. Hele, ty taky nemáš sacharidy a takhle trénuješ, jak je to možný? Hele, je to vlastně tím, že já jsem se naučil fungovat hodně na tuky a když potřebuji momentální nějakou energii, která samozřejmě jako by měla pocházet z glukózy, pro takovýhle krátkodobý výkon, třeba v řádově jako do minuty, do půl minuty, tak v podstatě beru ty BCAAčka s glutaminem a ty se mi krásně jako konvertují na glukózu přesně v množství, kterým potřebuju, nic více neskonvertuje, to znamená nevytvoří se z toho ta glukóza, takže opravdu já můžu být v podstatě v ketóze skoro celý den a navíc, když nějaký cukr chybí, tak já teda si ho vytvoří jako řádově ve vteřinách. To je opravdu rychlý tady ten proces, jo. Ty játra jsou tak přesně nastavený, že absolutně neřeším žádný snížení výkonu. Nepozoruju vůbec. Když mám vyvážený minerály, aminokyseliny, zkoušel jsem opravdu všechno. Zkoušel jsem sacharidy před tréninkem, hodinu, dvě hodiny, 20 minut. Nemám lepší výkon. Možná spíš naopak, protože když si před tréninkem dám sacharidy, tak se mi skoro po každý stane to, že ty sacharidy v tréninku spálím a hladina vlastně glukózy v krvi mi začne kolísat během toho tréninku. A to jsou právě ty výkyvy energie. Když při tréninku, všichni to znáte, při tréninku, když začnete zívat, to je přesně ono. To vám dochází glukóza, dochází vám samozřejmě i kyslík, proto taky zíváte, ale ty výkyvy energie, to se hůpe čekal. Já tohle to vůbec nemám. Při tréninku většinou jdu takhle nahoru. A když už nejdu takhle nahoru, tak aspoň jsem furt takhle. Už pak třeba nemůžu dechat, ale nikdy to není, že mám křivku výkonu takhle a pak najednou takhle. To se mi nestává. Já teda musím říct, že to mám taky, ale tím, že vlastně nejím, tím, že jím až večer a vždycky trénuju vlastně na lačno, tak to vlastně taky mám, nemám žádný výkyvy. No. Tak já se furt potím jako dobytče po tréninku. A teďka vám chci ukázat nový stroj na nohy, co tady máme. Takže vy, co k nám jezdíte jenom na víkend, třeba zdaleka, tak určitě přijeďte. Omrknu tady ten parádní stroj. Tady je ta kráska. Ho, ho, ho. Jo, je to pendulum squat. Vyrobil nám to na zakázku Filip z firmy Vasconstruct. Fakt doporučuju, máme od něj už několik věcí a všechno je bytelný, kvalitní, jako to, když jako si zaťukáte, tak tam je opravdu vidět ta síla materiálu. Opravdu i když se s tím snažím jako zakymát se za tím strojem, tak opravdu to drží. Jo, je to dobrá věcička. Ukážeš, jak se na ten cvičí? Jo, můžu. Já jsem úplně spocený, takže já bych se na to přilepil, to se nechce, tak Matěj vám ukáže, jak se na tady ty věci cvičí. Ty jsi na tom ještě necvičil, viď? Ne. Jo, hele, schválně si na to přijde, jo. To je takový hlavolám trošku. Ono to máš hrozně nahoře, no, tak to musí dát jenom dolů. Hele, je to opravdu jako variabilní hodně. Pro dvoumetrový chlapy i pro chlapy, kteří jsou menšího vzrůstu, jako je Matěj. I malinká ženská si na tom zacvičí. Takhle si to vlastně je to zháklý a já to vlastně odháknu. Ty to ovládáš tady rukou? Ano. Jo? Jasný. Aha, má to tři polohy. Poloha jedna mini prcek, poloha střední. Yes. A poloha nahoře. Pro čahouny. Jo, takže jste opěrkou zády. Super.
důležitý je, aby člověk byl, aby měl furt záda opřený o podložku. Jasný. Přesně. Ty, oni tam nepotřebují závaží žádný. Hele, kdyby to pro vás bylo těžký, zvlášť třeba pro ženský, tak tohleto, to je trn na závaží. Tam se dává opravdu závaží, aby to bylo těžší, ale na druhé straně proti je, závaží. Ano, proti závaží, takže když by to pro vás bylo těžký i bez závaží, tak sem si dáte třeba 10-kilový kotouč a budete to mít mnohem lehčí. No, protože ona, ta konstrukce, jak je bytelná, tak ona to docela dost váží, no. Přesně. Jinak ta platforma, Matěji, ta se dá taky polohovat, koukej. Tady si můžeš nastavit úhel toho sklonu. Já vidím to, klidně, vidím to. Můžeš to klidně zkusit, jo? Hele. Tady se to posouvá. Jo, navíc ještě. Jo, takhle se to, tady je tenhle ten vytahovací čudlík. Jo. Vytáhnu a posunu si to, jak potřebuju. Jasně. Jo? Perfektně. A ještě teď sklon. Ještě, teď ještě tady tam čudliček. Jo. A já si to vlastně spoluju, jak budu potřebovat. Přesně. To je bomba. To je fakt dobrý stroj, no. Co ti tady chybí ještě v tom fitu? No, jako spíš takový asi jako, jako pro kulturistu tady nechybí nic, no, mně přijde. Mm. Pro kulturistu tady nechybí nic. A v podstatě i pro silový jako sportovce, jakože trojbojaři, powerlifteři, lík ty tady cvičej, že jo, vlastně. Silový trojbojaři. Jsou tady platformy na deadlifty, no, jsou tady i ty kalibrovaný kotouče, tady ty, že jo. Jasný. To prostě závodní bench press tady je, že jo. Nahoře je závodní, jako hele, fakt jsme říkali skoro, že už s Jirkou nezávodíme. No jo, no. Hele, třeba to ještě hecnem na starý kolena, do Masters. A konečně budem dobrý, co jsme vždycky chtěli být, protože nám právě chyběly všechny ty stroje, že jo, který teďka máme. Jak dlouho z tebe leje po tréninku? No, myslím si vždycky tak třeba hoďku, no. No, to máš podobný jak já. Jo. Takže hoďku, přijdeš, no, domů a dáváš novou sprchu, viď? No, já po tréninku sprchu nedávám, protože to je úplně zbytečný. No. Já sednu na kolo a jedu domů. To je ideální. A pak dávám ledovou sprchu. Hm? No, Mati, máme tady flex barky. Tvoje dítě. A já jsem takový spíš adoptivní otec. Já to dítě oblíkám. Ukaž nám to, co tady máme. Prodáváme už ve fitku, v Hradci, v Litoměřicích i na e-shopu, že jo. Tady ty. Tak máme flexbar. Jahodový cheesecake, čokoláda kokos, vanilla peanut butter and chocolate brownies. Paráda. Vem tam jednu tyčku, podíváme se na složení schválně, jo. Okay. Protože není tyčka jako tyčka, že jo. Máme tady samozřejmě jako víc tyčinek různých značek. Jdem si k tomu sednout? Jo, můžem. Já si tady vezmu můj protein. Čili tam máme tyčinky. A mrkneme na to. Tady to je příchuť Tropico, CFM-ko, s ledem. Když tak klidně si Bodyflexu řekněte, že chcete protein s ledem, jo, děláme to normálně s ledem a mixujeme do toho i mražený ovoce, když někdo chce. To je taky jako, tak to je luxus. Docela porno. Takže já si tady dám protein na zdraví. Tak řekni nám něco o těch tyčinkách, o tom složení. My jsme se snažili to natočit v nějakým z minulých videí, akorát jsme si zapomněli zapnout mikrofon, takže z toho vlastně nic nebylo, nebylo to ještě vlastně řečený. Co je hlavní rozdíl mezi Flexbar od Bodyflexu a normální běžnou dobrou proteinovou tyčinkou? Snažili jsme se tam bez přidaného cukru. Jestli tam nějaký cukr je, tak třeba dám příklad, v tom jahodovém cheesecakeu je z liofilizovaných jahod, že jo? Takže jo. Přírodní cukr, tak, prostě. Ano, vlastně i ty sacharidy, tak my jsme tam vlastně jakoby do toho složení vypsali úplně všechny sacharidy, takže třeba i jakože je to včetně vlákniny, jo. Takže ono jsou
ono vlastně na, by se to dalo ještě jakoby udělat tak, že bychom to mohli ošálit tím, že tu vlákninu bychom od těch sacharidů vlastně jakoby mohli odečíst celkově a najednou by to vypadalo, že tam je daleko méně sacharidů, jo, jasně, prostě. Etiketa snese všechno. Tak, ne? Přesně tak, jo. A zkrátka ale... to složení tam není vůbec jako žádný přidaný cukr, dokonce tak. I čokoládu používáme s maltitolem, ano, bez... což je přírodní sladidlo, ano. Na bázi vlákniny, že jo. Ano. Takže tam není tam vůbec nic, co by tam nepatřilo, není tam nějaký extra stabilizátor, nějaký hnusný nebo cokoliv konzervant. Proto i ty tyčinky vlastně Bodyflexový se vyrábí častějiš, po menších šaržích, nemají expiraci rok, ale mají expiraci třeba několik měsíců, protože oni se opravdu rychle spotřebují a my si můžeme dovolit je vyrábět častěji, že jo. Takže proto vlastně i ty expirace jsou kratší. No. A ta tyčinka je výborná prostě, jo, tou konzistencí. A... Je to tak, i vlastně všechny ty příchutě vlastně, je to prostě velký rozdíl. Každá ta tyčinka, prostě fakt, když si do ní kousneš, tak poznáš, do který jsi kousl se zavřenýma očima. Protože jo, mě spoustu tyčinek prostě přijde, že některý příchutě ani jako člověk od sebe nerozezná. Třeba celá ta, můžu to říct? No, celá ta sada barbel sek. No jasně. Prostě mně přijde, když jako je to dobrá taková jako pochoutka, jo, prostě, ale mně přijde každá příchuť vlastně úplně stejná. Je to takový prostě, hodně sladký všechno, ale no, je to takový... Je to sladká tyčinka, no, jasně, víc jako, jo, ale tady je opravdu reálně prostě příchuť z reálných surovin. V podstatě já jsem dlouho nechtěl dělat proteinové tyčinky, protože jsem se nechtěl rozhodně podepsat pod vlastně proteinovou tyčinku, která by měla jakoukoliv surovinu, která by nebyla slučitelná s nějakou jako dietou, s dobrou stravou. To prostě jako opravdu ne. Ale až potom, jak jsem říkal, jsem začal pozorovat, co ty si tady tvořil už dlouho předtím. A viděl jsem, že opravdu si děláš proteinové tyčinky pro sebe a pro kamarády a různě jako, když jsi někomu chtěl darovat nějaký fitness dáreček, tak jsi udělal tohle. A ke mně se tohleto jako dostalo a viděl jsem, že to složení je perfektní, že to v podstatě není ani jako cheat, jo? Že to je skoro plnohodnotné jídlo, který si můžeš sebou vzít jako svačinu s tím, že si vůbec neporušil dietu. Takže mně se to strašně začalo líbit a najednou se začala krystalizovat taková ta myšlenka, že by Bodyflex měl jako proteinové tyčinky, že jo. Takže v podstatě celý to vymyslel ty proteinové tyčinky, spolu jsme to jenom trošku doladili, dali jsme tomu obal. A je z toho tohleto teďka. Je to na světě, no. Mám z toho, fakt z toho mám radost, že jsme to dotáhli, no. Že jo. Jsme to fakt jako dotáhli do konce a prostě zkuste to, no. Ochutnejte, zkuste, fakt to je... fakt to jsou prostě tyčinky, které si může dát v podstatě z chutí jako podle mě kdokoliv, no. Máme tady plno strojů na nohy. A dneska už je docela hodně moderní cvičit nohy, což před 10 lety vůbec nebylo, nebo před 15 lety. Jako nohy tak nikdo necvičil, to cvičili většinou kulturisti, ale dneska ty nohy už cvičí skoro každý. A jsou moderní i dřepy, jako klasický dřepy s činkou. A chtěl bych jenom tak okrajově rozvíjet téma dřepy. Jestli dřepy jsou nutné k tomu, aby si vybudoval dobrý nohy, jako kulturistický dobrý velký nohy. Moje zkušenost. Já jsem dřepy vždycky dělal, vždycky jsem si na ně zakládal a považoval jsem je za jako opravdu nedílnou součást tréninku a nutnost k tomu, abyste měli velké nohy. A potom se mi stalo takový menší, no nechci ani říkat zranění, zkrátka prostě chronické přetížení kolenních úponů a dřepy mi dělaly opravdu fakt těžký problém. Takže já jsem od vlastně roku 2007, což bylo vlastně ještě 4 roky předtím, než jsem závodil na svých nejlepších závodech, tak jsem přestal v podstatě úplně dělat dřepy. A jel jsem nohy s minimálníma zátěžima. Jel jsem hodně opakování, dělal jsem velkou koncentraci na vlastně svalovou kontrakci. Komplet bez dřepů. A vždycky nohy, to byla moje doména, že jo.
To bylo jako opravdu, všichni říkali, tyva, to není možný, kolik dřepuješ. A já jsem prostě jako nedřepoval vůbec, jo. Používal jsem i minimum strojů na ty nohy. Poradil jsem si s předkopáváním, s hack and dřepem, s leg pressem a to byl zakopávání a to byl prostě konec, nějaký výpady a tohle to jsem dělal. Ale nohy se dají vybudovat určitě i bez dřepů. Co já vím, tak i Dorian Yates poslední roky své kariéry nepoužíval skoro vůbec velkou činku na dřepy. Jo, taky kvůli tomu, že mu to jako z nějakého důvodu nedělalo dobře, necítil se v tom dobře a udělal úplně perfektní nohy. Takže není to nutnost. Rozhodně je to král cviků, s tím souhlasím, rozhodně je to perfektní cvik na budování svalové hmoty, ale není potřeba dělat za každou cenu, za tu cenu, že byste se třeba zranili, nebo jste ty svaly z toho necítili. To si myslím, že je za mě teda takhle moje zkušenost. Nevím, jak teda Matěj, jo, jestli má podobnou zkušenost, jestli jsi dřepy vždycky dělal, jestli jsi jako silovej dřepovací typ, anebo, protože ty máš taky stehna jako fenomenální a kor ty hamstringy, ta prdel, jo, to jsou jako taky svaly, které jako uděláš dřepama. Kor ten zadek, jo, prostě hluboký dřepy, co je víc na zadek, jo. Jak ty to máš? No ale já jsem si vlastně jako, hele, vzhledem k tomu, že mám na nohy genetiku, jakou mám, takže vlastně úplně si jako dokážu v pohodě představit jako trénink složený prostě z cviku, kde nebudou dřepy nebo nějaký těžký dřepy, jo. Já vlastně i dlouhou část té kulturistické kariéry jsem vlastně jako těžký dřepy ani necvičil. Když jsem cvičil dřepy, tak to bylo třeba v multipresu. Jo? Bylo to i kvůli tomu, aby jsem nezatěžoval tolik vlastně kor a nerozšiřoval se mi tolik pas, jo? Protože jsem měl celkem široký pas, tak i z tohohle důvodu jsem nedělal těžký dřepy. Ale musím říct, že pokud mám říct, kdy mi nohy nejvíc opravdu jako narostly, tak v době, kdy jsem ty dřepy dělal. Myslím si, že to je nejlepší cvik na budování objemu stehen, celkovýho objemu stehen, ale myslím si, že úplně v pohodě i bez dřepů se udělat nohy dají. Jo? Ale jak už jsi řekl, je to prostě král cviků z mýho pohledu určitě. Taky je to hodně o genetice prostě. Ty nohy jsou fakt jako genetická záležitost a když tu genetiku máš, tak vlastně asi je úplně jedno, co, nebo úplně jedno to není, ale vždycky si myslím, že to je pak o té intenzitě, než o té skladbě těch cviků, no.